Protože tohle... to trigne, bylo jasný. Klika, jaká klika? Jdu z dom, tak se mějte a pustíte mě do akce, jasně, jasně, milá Mičko. Tak jo. Nebo na dveřích, jo, takhle, já myslím, že... Jakože zase dělá, že něco byla kliká, že... Ale tady, tady to bylo dobrý. Let's go. Ti dám střelu, já ti dám takovou střelu, že jsi ještě neviděl. Tak. Okay. At your service. What is your will? Teď mi napadlo, kdybych vyslal Purgátora sem a narval to tam s tím, jak to umí, úplně nejlépe, to by byla úplná bomba. Náboje na to teoreticky má, jich tak sraček, ty vole, ok, jsem ještě dál, tak by. Ale... jsem použil, že už jo, hned na začátku, ty vole. Ale Otis, nevím, jestli to zvládne, jestli to pak přežije. Ale jo, přežije. Zkusíme to. Jo. Tohle jsem přesně chtěl. Díky, Izu. Tak, teď je zásadní to tady začít kostit, no. Jsou dva, jo? Jo, ale to je úplný úle. OK. HPček, takže to by měl přežít, kurňa. Zkusím takhle, zkusím dát ránu, tady vystřelit teoreticky. Tím sundám tohleto, ne, já to byly dva, a ok, to jsem posral. Neva. I am here to serve. My blade is yours. On the hunt. Zabijem aspoň tohle. Ne, ty vole, já musím sundat tohle. Jsem jinak v prdeli úplně. Ty vole, oni můžou sundat tohle na mě. Na co to neuvědomí, čete? Takhle a zkusím sundat tohle. Tam se sem, no to by možná šlo. Já jsem se hrozně bál tohle. Takže bylo nutný. A... tady dám jednu střelu sem. Dobrý. A jenom se s ním jako schovám asi, ty vole, ale nevím kam. Asi sem, jenomže tady se spawnou, že jo. Jsem pěkně obklíčený. Nic jiného mi nezbývá.
Hustý, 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 hustý. Vlgatrade, ahojky. Vítám tady. Au, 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 au. Ty vaše overwatche. Evo ser. Fakt, že jo. Co bym se udělal? To je ještě docela dobrý. Už nic nedělej. Ne, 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 ne. Tři kola until ritual complete, to se mi nelíbí. To zní blbě, dobře. Jak se daří? Dobře, dobře, dobře. Tahle hra je docela těžká. Musím říct jakože na přemýšlení. Je to docela mazec, ale je prima. To je jako hodně o prostě kombinování věcí, tím jak jako fakt všechno víš, jak je, jak má být a tak, tak je to supiš čupiš. Jo, tohle to sundám bez něj, perfekt. Stanu ránu, jasně, ale je to nutný. Another falls to the Knights of Titan. A potřebuju, aby healer mě healnul, protože jinak jsme v prdeli a rovnou s warp chargem. To mít další kolo, další APčko. Tak, tohle je v pohodě, toho se moc nebojím. To je dobrý, to je super. Oh, vítejte tady všichni od Bejka. Vítejte tady všichni od Bejka. Bejku moc krát děkuju, tady klepíček. Všichni ahoj, bacha na to, já tady mám jenom jakože rozumím tu pochodeň, Bake ví totiž, ale je tady myslím 7, 8 nebo nějak tak, jako je mu to, já nemám moc rád, když se to spamuje, jsem starý boomer, tak mi to prosím promiňte. Diabele, Ascalone, Juziku, Erkilolde, Greedy, Johnny Prde, Mrde, Kolfalko, ahoj, vidíte tady všichni, co pak jste hráli, přišlo vás zase Hafec, mám za Bejka hroznou radost, koukám, že teď má úplně mega lidí vždycky. Doufám, že se máte dobře. Doufám, že vám Bake řekl, že zítra se společně všichni uvidíme. Když už ne, tak aspoň uslyšíme. Starnik si ahoj. A dopolední stavěcí forest. OK. Já tady normálně totiž mám, když je to menší streamer, že zjistíme, jakoby, co hrál a zároveň potom odkážu lidi ze své komunity, aby byli u tebe. U tebe to trošku nedává smysl, Bake, jo? Tak se omlouvám, že to u tebe neudělám. Když tak se někdo proklikněte, mrkněte, kdybyste ho náhodou neznali a předtím se trošku profackujte. A zítra budeme hrát s Bejkem, zároveň s Robem a zároveň s Kondem, pokud to teda platí. Je zítra ve čtvrtek, málem jsem řekl špatnou informaci, ve čtvrtek večer, tak budeme hrát zase Turmoil dohromady. Takže pecka, moc krát děkuju. Pokud tohle náhodou neznáte, tak je to XCOMovka. A já mám, že Bake XCOMovky moc rád, takže je to velká paráda. Já postupně hrozně zabředám do světa Warhammeru 40k a je mi u toho dobře, i když mě to děsí. Máme nového partnera GameMat.eu, takže pokud máte rádi Warhammer, tak když tak vykřičím GameMat. 10% slevu tam mám, kdybyste náhodou chtěli, ale tohle je fakt pecka. Co je super je, že máte takhle jakoby Grey Knighty, je tady dobrý timer, vždycky když to je na 100%, tak potom buď to mě ta hra nějak pojebe, nebo nějak vytuní jednotky, nebo spawne nový jednotky. A co je úplně skvělý oproti XCOMu, nejsou tady žádný procenta na střílení, což jsem myslím minule říkal, by the way. Takže tak, všechny vás tady vítám, když tak vykřičníká, pokud mě náhodou ještě neznáte, zjistíte víc o tomto streamu. O mě, já jsem Laca, živím se jako scenárista, ale čím dál tím víc se začínám přiživovat, skoro už aj živit jako streamer. A to všechno jenom díky, kvůli, ne jenom díky, kvůli Bejkovi, ten za to může, jo, ten za to může. Takže vítejte a pohodlně se posaďte. Pokud na hru neznáte ten svět, ptejte se, my vám když tak dáme tady nějakou malivárnu, je to fakt paráda a moc krát děkuju samozřejmě za followy, děkuju moc The Dealer za follow, doufám, že se ti tady bude líbit. Já jsem viděl Bejka, že to hrál a moc mu to nešmakovalo, vlastně by mě zajímalo naprosto v dobrém proč,
jestli můžeš říct Bejku, jestli tady ještě teda seš. Rutej, ahojky, vítám tě. Tak já teda nejdřív sundám tady toho, co kástí nějaký rituál, což se mi vůbec nelíbí. Má 3 kola do vykástění. Vůbec nevím, co to udělá, jo. Můžeš si taky dát follow. Askalone, ty jsi tady samozřejmě nejvyšší miláček, jo, takže nemusíš. Ostatní musí, ty ne. Pozinego, děkuju taky za follow. Čago. Tak, vzhledem k tomu, že se mi za chvilku spustí ten Warp Search, když je 100%, tak to vždycky spustí, tak mě tady ty spely, co já mám, já mám různé vychytávky, ale je to super, že to je neustále v té hře jakoby trade-off. Já mám, že třeba teď umím udělat, třeba se umím teleportovat, nebo umím jakoby mnohem větší damage. Ale spouští mi to, vždycky, když použiju vlastně tenhle jako v ozovkách, které jsou kouzla ve světě Warhammeru, je to jakoby psychická jako síla, tak když to spouštím, tak vlastně víc se otevírám warpu, už zjišťuju a vím v tom loru, a tím pádem víc přitahuju tyhle ty jako ošklivý nurgláky směrem sem, takže to dává smysl i lorově. Takže dost dobrý, teď mi to je jedno, protože to stejně trignu, takže to teď nabustím, jak svině, uvidíte, co to všechno umí ta hra, ale občas potom musíte fakt dávat bacha a řešit, jako jestli vám to vyplatí nebo ne. Boldriku, Gamebearde a Tempo, tak tež děkuju vám za follow. Děkuju. Tak, jdeme. A disable Vox Stave? Target can no longer use weapon hex, fallen flesh. Oh, to je skvělý. Já ho úplně celýho vypnu. Let's go. Tak, a už nemáš hůlku, sráči. Nice. No, já ho tady dobiju prostě. Ještě mám 2 APčka. Tady to je, prosím, action pointy. Tady to jsou willpower. Představte si to něco jako manu, i když by mě lidi, co mě rádi Warhammer, zabili teď. Ale to jsou HPčka. Docela přehledný. Kdybyste se na mnou neorientovali, tak se ptejte. No, teď jenom už sundám na věky věků. Čago! Tak, problém je, že já teď potřebuji sundat tady ty 2, a než jste sem raidli, tak já tady mám reinforcement. Tady mám na blízko. To je super, že tady funguje skvěle Overwatch, ale tady mám ještě jednoho pána, který je nepříjemný, takže uvidíme, jo. Uvidíme. Pitipitipá. Jedno APčko, já to dělám si takhle. Jo, ty vole, to je paráda. Já žbum. A mám quest, že musím, to si vždycky můžu dobrovolně vzít, a já jsem si vzal, že musím zabít už jenom 2 enemáky na blízko. Což si myslím, že tady zvládnu hned šmahem. Perfektní. Káma nás nad víra. Teď jsem říkal, že lidi, co byli u Warhammer, by mě to... jmenu Emperora císaře ukřižovali. Tak, a tady se začnu muset bránit tomu, co tady přišlo. Protože to je velice nemilé. Musím uznat, že AIčko, jakože umělá inteligence, je docela dost dobrá. Jakože je dost velká pravděpodobnost, že možná půjdou tu dma, ti sráči. Zatím jsem z toho jako vlastně spíš nadšený. No a ty máš tady 2, takže se schováš sem. A budete to tady zatím krejt. Takhle napříč. Boom. A bojím se, co udělá ten Warp Search. To je vždycky random. Může to pojebat něco mě, vylepšit ty jednotky, anebo přivolat nové jednotky. Jasně. Co udělá? Tak. To je dobrý. To je vlastně nejlepší, co se mohlo stát. A teď uvidíme, co se stane. A ono to zase dojde do nuly. A to je taky ještě docela dobrý. OK, tady jsou zóny nákazové a já přesto nemůžu běžet, takže... A on má na mě Overwatch, takže trošku nevím, co s tím, ale to nějak zvládnem. Yes, commander. Tady na ně můžu střílet. Purgatorem, to zní dobře. Reloaded. Takže... Juh. Hele. Taky věc, která mě hodně baví, je, že tady je strašně moc prostředí, co jste přišli od Bejka, který se dá demolovat. Některý vám může pomáhat, některý jako může nepomáhat dost enemákům. Teď vám ukážu třeba, co tady umím udělat s touhletou krásnou sochou. Jo.
Tak a už nemá Overwatch. Easy. To sami můžou dělat i oni mě. Nutno dodat, že zatím nedělají, což jako je dobrý. Docela. Já se ani netrefím? Ne, on je to s těma schodama, ou. Tak, apotekary. Na blízko, že bych ho chtěl ideálně sundat, no, ale to nedám. Nedám, ani kdyby se podělal. Ale takhle ničit umění, tolik škody, omlouvám se, to není umění, tohle to jsou nějaký jako modly kacířů, že jo, takže příští generace kacířů mě nezajímají. I am here to serve. To mě mrzí. At your service. Čekaj, já na ně můžu střílet? Jo, tak já si ustřílím. Dvěma ranama. Okay. Yes, come on. Krvácí. Ne, to dát ten cyborg ještě. Hele, dobrý, to jsem vlastně udělal milem úplně skvěle. Protože on má bleed, 2 damage za turn a má 2, takže jsem úplně v pohodě. Tady kluci můžou jít dopředu, čeho se nebát. Jsi taky říkali, když pálil hlavní knihovnu v Alexandrii. Myslíš, že jo? Mě by strašně zajímalo, co jste říkali. Třeba to nebude hořet. Nebo... Jsou to jenom knížky. Stejně to nikdo nebude číst. Počkej, teď... What? On se vyhýlil, to je sráč. A bleed je až potom, on je na konci kola. OK, to jsem nevěděl. Popsané papíry jsou stejně na hovno, přesně tak. Počkej, posvítím tě, je dobrý. Na blízko musíme, interceptore. Tak, jednu ránu dáme. A pak tu druhou je to. Oh. Já ho můžu exekutnout, to znamená, že dostanu APčka navíc, ale protože už jsem zkušený, už jsem tuhle tu chybu dneska udělal milionkrát. Tady takhle budu muset oběhnout. Hraje Bake čete pořád Harryho Pottera? No tady hrál s malou, ale moc jsem si to neužil, protože jsme jeli extrémně pomalu. Teď jsem to začal hrát doma a je to teda úplně boží. Úplně boží. Dneska pade mi papír, posral jsem se. Vole, to účet za hospodu spal, to všechno, žádné důkazy přesně. Já vím, že to je dohrané, ale viděl jsem, tak má asi špatný popisek, že to, nebo jsem to blbě pochopil, že to hraje znova, jsem si myslel, a ovládá to hlasem? Jsem blbě pochopil, jo, Duško. Tak, pojď mi takhle. Jsem to zkoušel. Má to dlouhý díly, okej. Děkuju, kdyby to fungovalo. Bejka, jak říká Wingardium Leviosa, mi přijde super. Storm. Tak, teď execute a všichni dostaneme. A pečko navíc. Gimmick na hodinku, OK. Tak, quest splněn. A teď musíme sundat ještě tenhle ten druhý Bloodspawn. A máme hotovo. Jsme v cajku.
A já nemám willpower. Jej. Budeme muset teda ovečkou něco zabít. Předtím se willpower získává a potřebuju, aby ji léčil. Bohužel jsem to dal, je to tak. Bohužel jsem ten quest dal. Tady občas takhle sázíme, no. Tak, kolik to bylo vlastně? Kdo to stával? Počkejte, já se saně... OK, většina lidí si sadila, že to zvládnu. Vidíte, jak tady jako věří. Klika, pardon. Co je to klika? Neznaj. Moc sofistikované na ně. Ahoj, můžeme se zpýtat, či se ještě Terka ukáže o krotitelů budoucnosti, alebo zatím se s tím sekla akoty. Srinksy ne, to jsou otázky na Matyáše Valentu a na Discord krotitelů. Je taková domluva, že teď je to Matyášovo a nebylo by fér ani hezký, ani kolegiální, ani profesionální, kdybych tady líkoval nějaké věci. Takže se nech překvapit. A pokud se ukáže, tak jedině s Ofinou. Jo, a na bílo musí mít vlasy. Jako s sororitas. Pojď, jsem si nic neděje. A děkuji, že píšeš. Je poprvý tady, do chatu. Konečně se moje víra v Latsu vyplatila. Almost unicorné. Dobrý nick. A děkuji moc krát za follow. Vítej tady. Standing ready. Standing ready. Tak to máme takový rituál, že z lidí děláme unicorny. Stejně jako se u Bejka cejchuje, tak u nás děláme unicorny, ale nemáme to tak, že když někdo dostane sub, ale máme to tak, když někdo dává suba po své ose. Že sám za sebe. Tak to máme. Ne almost, ale pak už unicorny. Čago, vítám tě tady. Víš tak vykřičník K pro nově příchozí, zjistíte víc o korporaci. Základní štyk je, že se tady prokrastinuje, nic nedělá, proto já stream od 12 do 5 většinou. A lidi tady prokrastinují během ošklivé věci na P, já to nesmím říct, protože to, co tím vyděláváte většinou od 9 do 5, já když to řeknu, tak já mám pak 10 minut ve hře, kterou úplně moc nemusím a vždycky tady hraju v pondělí. Aktuálně je to Star Wars Jedi Fallen Order, protože nemusím od sousovky, když vlastně včera mě docela bavila, se přiznám. A nebo Kingdom Come, které mě fakt jako občas sere. Ale zároveň začíná mě čím dál tím zbavit, když jsem se dostal přes začátek takový, jako tady trošku drhnul, tak už je to dobré. Red the Firewolf, vítám tě tady, děkuju moc za follow. Ne, ty vole, to nechci trignout, to určitě ne. Kurňa! To jsem nechtěl, ale dobrý, tak se s nima aspoň vyrovnáme teď, což je zase asi dobrý, a pak půjdu na tyhle. A oni se tam k tomu nepřipojí, což možná může být fajné. V genetickém inženýrství už jsme zběhli, jsme napravili chybu, kde se z lidí stávali pouze kentauři. Dnes už máme pravé unicorny, přesně. Tak jo. Má tady někdo ještě, kucí granát? Nemá. To je blbé. Sem, když stoupím, tak to trignu, to je úplně jasný, asi. A to bude hustý, to tady budu bojovat v tom chrámě. Ježiš, to je skvělý. No fakt, že jo. Wow. Kdo tady ošklivácký. Like it. Tak jo. Takže.
Já nemám moc AOEčka. Můj purgator teoreticky má AOEčko, takže můžu zkusit, sice je to nebezpečné, ale pojďme. Jak se tu máte, čete? Ale já jsem úplně skvěle. Vlastně jakoby i tím oznámením docela dosti ulevilo. Takže se mám fajné. Můžu se víc soustředit teď na rodinku a tak. Stal se chatu. Chat nic neříká, tak to říkám já. Jednoduchý. Prčic. Já na ně ale vyklopím, tady. Yes. To bude hořet, kluci, bude to hořet. Jdeme to na tebe vědět, že jsi takový víc klidu. Ty jova.